Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Tento týden pro vás máme reportáže. Nejdříve se vydáme do sklárny v Aníně, v Domě dětí a mládeže v Klatovech měli o podzimních prázdninách spoustu aktivit. V Janovicích nad Úhlavou proběhlo medové odpoledne. K letošnímu výročí Černé věže byla připravena beseda. No a pozadí vidíme Černou věž, jak mohla pravděpodobně vypadat. Představíme si pohádkovou hru divadla ze Strašína. Já jsem ještě svobodná. A ještě dlouho bude. A kdyby si mě takový krásný mysliveček jako vy vzal za ženu. Pozveme vás do galerie na Klenové. Takže vítejte na naší veliké radosti. Zvu vás na krásnou výstavu. V Klatovech byly k vidění uniformy ze seriálu Četníci z Luhačovic. Jednalo se o četnický oddíl, který po vraždě velitele Vlacha zasahoval proti zbouřencům. Za divadlem v našem regionu se tento týden vydáme do Sušice. Sušičtí divadelní ochotníci si pro vás připravili komedii Babička v trenkách. A hrůza, Lumíre, do dánek! Příšerné, do dánek se podřezal kuchyckým nožem. Co to je? Umírám. To je jako u Verdunu. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu se vydáme do ateliéru malíře Václava Siky ze Gdyně. Takže na každém začátku malování je nejprve kresba. Kresba se musí udělat velice pečlivě. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Vážení přátelé, kamarádi, fanoušci, srdečně vás zvu na hezkou podívanou tady s Mírou na limuzínu. Doufám, že se všichni už na to těšíte. Vám přeje Dalibor Janda. Ve filmu z archivu se v druhé části vrátíme do roku 2007 na legendární dožickou traktoriádu. On za tento stroj zdědil, za jízdy seskakoval, tlačil. Zajímavá chvíle přišla, kdy se dostal do nejtěžší zatáčky, kde zajímavým způsobem si pomáhal při výjezdu. Sklidil obdiv i potlesk. Tohle by žádný Ital nedokázal. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.